Chtěl bych se omluvit za trošku méně kvalitní mikrofon během tohoto videa a ještě bych se chtěl omluvit za to, že v tom videu hraju tak, jak hraju. Tohle video je pár dní starý, už teďka se mi zdá, že tam jsou ty kly naprosto příšerný a že tam hraju strašně špatně, ale prostě pochopte, že se lidi každou chvíli zlepšujou. Berte tohle video jako takový úvod do toho Fortniteu a příště budu zase o mnohem lepší. Věřím tomu. Hele, v klidu, to, že tady to není video z Clash Royale, je úplně v pohodě, protože tohle je jenom video navíc a možná se ti to bude líbit. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme první video z Fortniteu, což je hra, kterou já hraju už dost dlouho, řekl bych. Dost dlouho na to, abych o ní něco věděl, abych o tom mohl natočit video. Tuhle z tu hru hraju už možná tak od prosince, ledna. Tuhle z tu hru jsem prostě hrál ještě dřív než všichni ostatní. Hrál jsem to ještě před betpásama a před challengema a tak a prostě jo, v téhle z té hře už něco málo umím. Podívejte se tady třeba na profil, tady můžete vidět, že jsem accountable 122. Momentálně jsem skoro 54, tier 46 a myslím si, že něco málo v téhle z té hře už uhraju, tak jsem si řekl, že by to bylo fajn, kdybych vám taky něco natočil. Jak jste určitě zaregistrovali, je to teda bez webky, takže pokud byste chtěli webku, tak nezapomeňte napsat do komentáře. A ještě poslední věc, hraju teda solo. Dneska pojedeme jenom solo tiltery, ať je nějaká sranda, ať je nějaká akce. Pokud byste chtěli příští díl s někým, tak mi napište, jestli chcete příští díl s dobrým hráčem, kterýho já můžu sehnat, anebo jestli chcete příští díl s youtuberem, kterýho já můžu sehnat. Od toho je tady koment sekce a vy, takže to spojte dohromady, něco mi tam hezkýho napište a rozhodně dejte like pod tohle video. Já zapínám hru, jdeme tiltery. Já hraju na svém monitoru, který má rozlišení 21:9, myslím, že se tomu říká rozlišení. A vy normální lidi máte normální monitor 16:9, takže je dost možný, že to budete mít, nemyslím roztažený, ale asi tam uvidíte nějaký černý pruhy. Nevím, jestli si jich budu do budoucna zbavovat, protože prostě hraju takhle a vyhovuje mi to. Já nejradši skáču takhle k tomu Big Benu, minimálně já tomu říkám Big Ben, tam ty velký hodiny, jo, tak já nejradši skáču tam k té modré budově a případně ještě k té nízký, která je hned za ní. Uvidíme, jak to tady bude s lidma, případně skočím úplně na druhou stranu tiltedu, to je mi úplně jedno. Vypadá to, že se tady pár lidí sešlo. Podíváme se níž. Jo, tady letí týpek taky, takže vezmeme to tudy a uvidíme. A nejsem sám, kdo jsem skočil. Bandáže, no, tak teďka kurňa. Ty teďka potřebuju, no. No a hele, už ho mám v sádech. Ježiš, jsem mi tam nechal. No tak to je konec. Nazdar. Fortnite je fakt sranda, když nemáte zbraň. Jako, je úžasný jako někoho napadnout s bandážem nebo s krumpáčem. To je zaručená výhra, když má taktikálku. Co říkáte na mého poníka? Dobrej, co? Mně se taky líbí. Ne, to byl jednorožec vlastně. Sorry, teď jsem všechny urazil, pomoc. Teďka už určitě poletím líp, prostě teďka už to vychytám, teďka už najdu nějakou skvělou zbraň a všechny postřílím, to ještě uvidíte. Jo, jak taky vidíte, tak tahle hra je docela, vypadá docela šitózně. Tahle hra není oficiálně nějaká šitózní, nevypadá šitózně, ale můj počítač je šitózní. Takže jak vidíte, rozjedu to na nějakých těch 60 FPS, za kterých jsem ještě dost rád. Snad je to koukatelný, lidi. Doufám v to. OK, to je C4. To jsem čekal něco lepšího, ale hele, mohli bychom to zkusit s tou novou C4. Já jsem s ní ještě nikoho nezabil, abych se přiznal. Pojď. No tak jestli se dostane nahoru, tak končím. Ty vole, zase nemám zbraň, hochu. Ježiš, ten je úplně špatný ten laborec. Já teda taky jo, ale... Počkejte, krumpa, pojď. Já tě What? Co? Já jsem chtěl dělat tím krumpáčem, ten měl tak 10 HPček, ne? A on se splodne. On splodnul nás oba. Pro boha živýho, prostě nemůžu si zahrát normální hru tady. Mám pocit, že jsem nedal ještě ani jeden kill. Co točím, to není vůbec dobrý. Já co takhle chodím tiltery, tak mám rekord nějakých 6 killů v těch solo tilterech, takže jako... Jinak, abychom si něco ujasnili ohledně tohohle z toho celého videa. Nepovažuju se za nějakého ninju, nepovažuju se ani za Artixe, nebo koho vy ještě znáte, chcete, to je úplně jedno. Tohle z toho video slouží spíš tak jako pro pobavení, nebo spíš pro koukání. Jako můžete se podívat, jak moc to lamím a můžete se u toho zasmát, protože není to opravdu nic vážného a hlavně se nepovažuju za někoho, kdo tuhle tu hru nějak umí hrát, takže... Bavte se. Všimněte si, že prostě ještě nebylo kolo, abych dostal nějakou normální zbraň. Já prostě asi nemím normálně skákat do těch tiltedů, nebo já fakt nevím. Zkusil bych tamhle ten balkonek v tom cílovém domě. To by mohlo vyjít, jako si myslím. Nikdo na obzoru není. Ty vole. A máme tady borca. Ale máme tady ogíška se zbraní. Kam šel? Já ho radši nechám bejt, jako ten už bude mít zase zbraň taky. Yes! Pampa. Konečně nějaká pořádná zbraň. Trepa, ok, nachystám si. Často žádná. A už jde. Pojď. Pojď, frajere. Ježiš, to bylo trapný. To bylo trapný, jak jsem mohl takhle zabít, ty vole. Ty to viděl? Já mám pocit, že on se to snažil zničit tím krumpáčem. Ježiš, to je vemeno z kachny. Bože. Třeba ještě na tu trepu někoho chytnem, uvidíme. Tady máme čestku. Někdo se nám sem řítí.
Jak to cinkolo krásně. Hlavička, uhu! Jo, ale on to obíhá, ten vůl. No, pěkný, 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 tak doufám, že jste se bavili u tohohle killu, protože ten byl naprosto monstrozně skvělej. Chtělo by to někoho, kdo nemá skin. Někoho, kdo tuhle hru třeba před pár minutama nainstaloval. Zabít někoho takovýho by nemuselo být přece tak těžký. Tak proč takový lidi nepotkávám? A nebo je potkávám, ale oni mají vždycky zbraň a jo, ne, pak je to takový lehký pro ně. Pomalu už ty přestávám počítat, protože jako... ne, že by se úplně dařilo. A kruci. Doufám, že mě nevidí. To jsem zase přistál výhodně. Jo, v klidu sebe. A dopr... Je super zase točit v trenkách. Když mě nevidíte. Aha. Scar. Lunchpad. Jako ty dva killy byly pěkný, ale asi bych úplně nepočítal na týpky, který ani neměli zbraň v ruce. To jsem zase... To jsem udělal to, co oni dělali teďka celou dobu mě, no. Je nade mnou. Přesně nade mnou. Ne, to byl jiný, ale dostal pěknou hlavičku. Za tohle bych se rozhodně nestyděl. Mám pocit, že tady stejně ještě někdo běhá. Jako je to fajn, ale mám 7 nábojů do Skara a mám 7 mám 10 hitpointů nebo kolik, takže teďka bych se měl urychleně dostat k něčemu, co by mě mohlo vyhýlovat, jako. A všude kroky, a všude se střílí, proboha, postřílejte se tam sami. Já bych jenom nejradši přišel, sebral metky, ta šel zase do. Ou, nazdar. Neboj se mě. Ježíš, to už je mrtvej? Proboha, to je nějaký saromaso tam. Já mám ten lunchpad, toho je mi líto. Nechci o něj přijít. Ježíši Kriste. No nazdar, no, jako 10 hitpointů, to se ti to střílí, ještě si dostal dehedu za 95. Tři kily pěkný, dva z toho na týpky bez zbraně, ale ten jeden to byla krásná hlavička, poprosím replay, jak tam naběhnul. Ten byl pěkný, ten mi zvedl náladu, to bylo, Ale jako jak vidíte, tedy to opravdu není žádná ale je to fakt těžký. Tak, zase to přistání. Minule se mi to docela povedlo. Všichni viděli fialový lunchpad. Hej, proč si nevzít lunchpad prostě? Lunchpad je skvělá věc v téhle hře. No jo, ale aby někdo přistál na zbraň, to už nikoho nenapadne, že jo? Hele, mám pistolku, já jsem za vodou teďka už. Ne, ty vole, já se prostě eliminatnu sám. OK, to je hodně špatný, hodně, hodně špatný. Víte co, já jsem se rozhodl, že prostě s těma tiltedama to asi úplně nepůjde a asi těma úplně nějaký ty killy nedám. A já potřebuji materiál, abych z toho videa dokázal sestříhat aspoň něco nad 5 minut, protože teďka tady točím už půl hodiny a nemám ještě žádný použitelný záběr, mimo ty jedný hedy tam v těch tilterech. Takže teďka se přesouváme někam úplně random po mapě a najdu si prostě místo, ve kterém aspoň 30 vteřin přežiju, jo? Vyberme něco klidnějšího. Podívejte se, já si půjdu tamhle úplně v klídku Snobby Shores. Možná mi tam přestane jeden, dva týpci. Já je zabiju, není problém. Jo, prostě pokud si chcete rychle zahrát, tak jděte tiltery, ale pokud chcete vyhrát, tak jděte něco klidnějšího. Někdo se do mě pustil, ale já vůbec nevím odkud. Ten shield neodmítnu. Yes, Scar, pěkný. Mini shieldy, na to jsem čekal. Podívejte se, já kdybych se napil jenom toho velkýho, tak potom nemůžu vypít tady ty malý, protože ty malý jsou limitovaný do 50. Takže když jsem teďka vypil ty malý na tu 50 a vypiju ten velký, tak místo toho, abych měl 50 shieldů, tak jich můžu mít 100. Což je bezva tip pro lidi, kteří neví. Tu nechci. To nevyužiju. Yes, přesně tohle jsem hledal. Budu mít 99, ale to nevadí. 99 je dobrý. Ale fakt tady do mě někdo střílel. Mám aj nějaký materiál, což je fajn. Ale nazdar. Heda za 140 a potom heda za 80, no potěž pánbůh, tohle si nemohl přežít. Handcanon, teď si vezmu místo jedné té taktikálky a místo té druhé si vezmu ten jeho pěkný. A místo té dvojkový si vezmu tu jeho trojkovou. Pak měl ještě shield, ten si klidně vypiju, ztratil jsem celých 18 HPček. Pak je tady nějaká ta C4, si ji teda taky vezmu. Jo počkej, on je tady ještě někdo další. Za 70, pěkný.
Jo, to seš tady dole a ještě heda za 60. Tohle to bylo taky pěkný. Dámy a pánové, tohle to byly nádherný killy. Jakože fakt, oba dva. Tady ten týpek mi dokonce nebral ani HPčko. Protože těch 99 jsem už měl předtím. Tak tohle to byly dobrý plebové, protože normální hráč by mě zabil. To jako, co si budem. Byli docela nalutěný, nevím, jestli to tady vylutili. Konečně nějaká hra, dva killy, parádička, prostě klídeček. Žádný tiltery rychlý. Jsem si to s nima měl pěkně rozmyslet. Já jsem původně chtěl tohle video nazvat čistě jenom tiltery. Ale jako, když se na tak koukám, možná, že jsem udělal dobře, že jsem šel takhle. Ta hra o něčem bude. Tady je to taky vylutěný. Já jsem nepřistál úplně v posledním baráku, ne? Mám pocit, že ještě od toho mýho tam byl jeden napravo. No nic, jsem ve snobech a chytil jsem zónu, což je naprosto parádní. Nevím, jestli to tady borci vylutili, mrkneme na střechu. Vypadá to, že jo? Tady to vylutěný teda není paráda. Taktikálku nepotřebuju druhou. Tohle vezmu. Mini shieldy. Ty už si můžu nastakovat tady, takže ty si taky vezmu. Tohle si taky vezmu, slyším čestku. Ale nevím, jestli je nahoře nebo dole. Myslel jsem, že bude nahoře, bude teda někde dole, OK. Prdlačku, tenhle barák si pamatuju, tady je sklep dole, ale nikdy si nepamatuju, jak se do něj dostat. Česky jsou tady dokonce dvě parádní loot, takže máme tady velký shield. Já ho teda zaměním za ten, za ty malý. Ježiš! Ty seš vůl, tady máš headu. A tady jsem tě dodělal, panáčku. Ježíš, to byl vůl, já už jsem fakt myslel, že bude klidné. Jako kde se tady vzal, jen tak to nevím, jak si tohle to představuje. Něco málo mi teda ubral, ale jenom tady klečel a střílel do mě, takže ten byl taky docela špatný. První ránu jsem docela vychytil, tu druhou už tolik ne. Každopádně šel dolů. Shieldy jsem si zase obnovil, takže není problém. Zrovna když jsem otvíral čestku, no nemohl on chvíli počkat. Teď ta druhá čestka, nějaký drop pořádnej, no tak úplně ne. Místo těch C4 si vezmu ten medkit. Já nevím, jestli ho chci, já ho nepoužiju, to by byla docela škoda. Já vezmu ty C4 a ještě tady rozkopu, rozpálím. Ať je tady taky nějaká exploze, nějaký ten Michael Bay. Takže 3, 2, 1. Pěkný. To je dost slušný. Máme tady dokonce slurpa, který si můžu vypít místo toho, takže paráda. Přebyto si myslím, že máme. Náboje jsem tady teďka taky nějaký pozbíral. Já si myslím, že dost slušný. A tady je ten vstup nahoru, který si musím už taky zapamatovat. Tak ukaž, kde to je. Já mám pocit, že to je za nějakou. Jo, to je právě že za skříní, proto jsem to nemohl najít. Bez Valgy. Nice. Proto jsem to nemohl najít. Tak počkat, teď udělat stejnou chybu znova. Málem mě to zase nachytalo. Drakový revolver, ty ten je docela vzácný, ale nechám ho tady. To máme teda tři týpky, které tady byly. Ale oni tady na mě fakt zatím skákali jako úplný trapáci, jo. Že prostě, jak říkám, normální hráč by mě zabil. Minimálně v té chvíli, kdy ten týpek mě měl prostě úplně. On byl nade mnou, chápete, on na mě mohl skočit krásně, zabít mě, ale on tam prostě stál. A teda tak jako já se ozvu, tak do mě střelil. Ta střela nebyla kdo ví jak úžasná. No prostě nějaký plebové to byly. A já jsem měl fakt poslední barák, to vypadá, nebo ne? Ne, ještě tam jeden. Abych se vám přiznal, já třeba vůbec nemu se snajperkama. Jako s tou taktikálou, s tou pampou, něco málo ještě trefím. Jo, že prostě občas se povede heda, občas se povede i něco víc, ale nevím teda, co je víc než heda. Pak je tady třeba snajperka, s tou jsem za celou dobu téhle hry dal třeba jenom 3-4-5 kilů, jo. Prostě s tou jsem strašně špatný. Jak můžete vidět, hráči často tady vynechávají ty lomboxy, ale oni jsou strašně důležitý, prostě. Máte zbraně, ale nemáte v ní náboje, k čemu ta zbraň potom je, že jo? Zóna ještě stojí, ty v pohodě. Tak tady nějak oběhnem. Nějaká perníková chaloupka tady, tak ukáž. A zmrzlinářský auto, OK. Na to tady byl quest, ale ten už mám splněný, takže fajn. Třetí medkit. Já teďka můžu úplně běhat v pohodě zónou. Jako já, kdybych se moc nudil, tak tady můžu běhat zónou teďka. Aby ta hra byla trošku zajímavější, protože mám tři medkity, což je maximum, víc už toho nedá. Nějaký ten matroš se hodí. Samozřejmě, vy když jste pak v pozdější fázi hry a těžíte materiál, tak nemusíte dorážet, jo? Že můžete tady nechat, abych vám ukázal příklad, můžeme tady vzít tady ten úžasný strom. Jo, že podívejte se prostě, já ho můžu takhle tady naťukat, můžu ho tady nechat na 50, vzal jsem si většinu dřeva, takže ten strom se mi docela hodil. A jo, tady můžu takhle nechat naťuknutý s těma 50 hitpointama. Což znamená, že kdyby teďka někdo přišel, nebo kdybych ho já v tuhle chvíli dorazil, tak se můžete podívat, že jsem ho dorazil a teďka úplně celá mapa ví, že jsem zničil strom, protože byl hrozně velký. Samozřejmě tady to byl jenom ukázkový příklad, ale kdybych zničil třeba tamhle ten větší, nebo tadyhle ten větší, tak už bych o sobě asi dal docela vědět některým hráčům, takže nebyl to úplně můj případ tohle z toho, ale to byl jenom takový typ pro vás. Že když už jde opravdu vohodně a jak vidíte, no vohodně, teď tady mám třeba jenom 15 lidí, ještě zbývá, tak vy samozřejmě můžete trošku sklidnit, nemusíte ty stromy dorážet, můžete se trošku jako tady krčit si úplně, nemusíte, to je docela zbytečný takhle v terénu, ale kdybyste prostě nechtěli o sobě tolik dát vědět, tak tohle je určitě dobrá věc. Drop, OK. Ten tam asi nechám. A tenhle ten dům, který jsem se ještě nikdy nenavštívil. Jak vidíte, tak někdo už tady přede mnou byl. Kdyby tadyhle ty dveře nebyly prosklý, nebyly by tady ta díra a já tam vkročil, tak mám možná tak minus 110.
Nebo minus 90, nějak takhle. To bych asi hodně obrečil, protože trepa v těchhle těch místech, to je sakra velká sviňárna. Zanou už to tady za chvíli dopapá, tamhle máme drop, kterýmu se nikdo nějak moc zatím nehlásí, to vypadá. Já bych vylezl tady z ty schody a schoval se za ten modrý barák, za tu modrou střechu. A uvidíme. Jestli tady někoho uvidíme. A je tady nějak moc uvidíme teďka teda. Tak, jak jsem říkal, že se k dropu nikdo nehlásí, už se našel majitel, teda musím říct. Drop už je zabraný. A já se tady teďka schovám. Zóna je samozřejmě čím dál tím menší. Vypadá to, že to bude někde na Loot Lakeu a u těch skal tam. Já tady budu takhle pochodovat. Samozřejmě pokud vy kempíte nebo prostě jste někde schovaný, tak se nedoporučuje takhle stát, protože by vás, mohl někdo se snipnout. Doufám, že jsem to teďka nějak nezakřik, proto i když jste skrčený, tak se doporučuje se takhle pohybovat. Jak vidíte, tamhle ten týpek se teďka vykopal tamhle nahoru. Já nemám teda nic, čím bych vám to zubnu. Ale týpek je vykopaný nahoře, drop si sebral. A nevím, jestli se tady ještě někdo teďka pohybuje. Já se přiznám, že teďka budu chvilinku kempit. A porozlídnu se tady. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, s tím týpkem už to není tak slavný, jak jsem si myslel, protože on se nahoře v zóně, teďka bude v zóně, nahoře se vystavil, postavil se tam baseu. S tím, že já teďka se samozřejmě musím dostat do té zóny, takže budu to muset nějak šikovně oběhnout, buď tak, aby se mě nevšiml, anebo to budu muset prostě rašnout a budu mu tam muset skočit do té basky, což ani jedna z těch dvou možností není úplně něco, na co bych se těšil v tuhle tu chvíli, takže já to jdu nějak risknout. Já budu doufat, že nemá sniperku a doufám, že neumí střílet. Protože jako teď jsem tady vidět třeba jak svině. No, jop. Už o mě ví. A všiml si mě docela rychle, musím říct. Takže mě teďka bude pomalu popat zóna. A on si bude v klidu čekat. Ale on tam s někým fajtí, viděl jsem tam někoho skákat, což je fajn. To mi nahrabalo čas a příležitost, protože on si tu bejsku jste postavil pěkně, ale postavil si ji na kopci. Takže to myslím, že vidělo hrozně moc lidí. Já fakt nevím, jestli tam nahoře ještě někdo je. Ta zóna to tady pomalu, ale jistě spapá, no. Jako. Bacha na ty křoví, to je tak zrádný, to už se mi tolikrát... O sakra. Jo, tam nahoře je. Já už jsem v zóně, já jsem v klidu. A asi budu chvíli kempit zase, protože jako teďka zbývá 9 lidí, bez země 8. A ten týpek je teďka v docela dost dobrý pozici, protože já mám i nad hlavou. Nevím, jestli ho tam chci úplně nějak rašovat, já se tady prostě schovám. A chvilinku počkáme, protože nejsem zas tak dobrý hráč na to, abych to tady teďka mohl... Oh, týpek se otrepokovává. Nejsem zas tak dobrý hráč, abych to tady teďka nějak rašoval tu jeho bejsku. Já prostě chvilinku počkám, v klídku se tady usadím a uvidíme, co se bude dít. Budu doufat, že ho někdo se snipne, že se mi tady ta bejska uvolní, že mu se beru loot. To by bylo naprosto skvělý, kdyby ho někdo se snipnul. Uvidíme, jak se bude hra vyvíjet. Třeba z tohohle bude finálová dvojka. Ale bude se muset pohnout, což je skvělý. Docela dobrá příležitost pro mě potom naběhnout dozad. Mě tady čeká ještě minutka utrpení, minuta a půl. A pak se tady budu muset s tím týpkem přesunout nějakým způsobem, takže uvidíme, jak to zvládneme. Jak vidíte, ta jeho bejska je teda pod útokem, pod docela slušným útokem. Letí mu tam nějaká raketa, což taky vyvolává hluk, což jako někdo by teďka mohl říct, že mi to vyvolává šanci na útok, jo. Ty vole, on tady kolem mě proběh, já jsem seklej, ale po těma schodama. Ty vole, já jsem tak špatnej. Hitnul jsem ho aspoň tou tounou. Tím díglem. Tady to je borec, který měl 6 killů, nemá teda skin, což jako neříkám, že když člověk nemá skin, tak je automaticky špatný, ale většina lidí, kteří se tomu Fortniteu nějak tak víc věnují a tráví u toho víc času, tak si koupili Battle Pass, takže to je taky takový poznávací znamení. Tohle by byla teda první taková větší hra, mám pocit, že jsem skončil pátý, což je docela slušný, sice jsem kempil, ale já doufám, že mi to odpustíte. Chtěl bych vám strašně moc poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, tak ho samozřejmě nezapomeňte ohodnotit lajkem. Mrskněte ho tam, ať vím, že chcete další video z Fortniteu, nezapomeňte to napsat do komentáře. Vůbec se nezlobte, že hraju nějak špatně, prostě hraju to pro zábavu. Je to taky pro vás, takže doufám, že jste se bavili, doufám, že se vám dnešní video líbilo. A těším se na vás zase příště. Mějte se krásně, možná, že už to bude příště s Webkou. A čau.